Kdo ji jednou spatřil, nemůže na ní zapomenout. Zkrátka, poskytněme těch 101 podpisů. Pokud jsme jednotní, neměl by to být žádný problém. A nemyslím si, že bychom měli dál z politiky dělat show business. Vrazili nám muž do zad naprosto podlým, zbabělým, nechlapským způsobem. Nebudu vaše. Jediná, co se odvážila mi vzdorovat. Já jsem už měsíc tušila, že 101 je mrtvě narozeným dítětem. Na paní Karolínu Pík neříkám nic. Myslím, že to je tak všechno, co si zaslouží. To vidíte, sama Miroslava Němcová říká, že by to bylo trapné. Já už opravdu mám opravdu pocit, že už se z toho stává fraška. Mohla se stát vládkyní Orientu. Pan prezident asi radši mluví s klukama než s holkama, ale uražená tím rozhodně nějak nejsem. Intriky a nenávist jí vzali lásku i moc. Ta dohoda včera padla, takže já v tom hlasování budu zcela konzistentní, ale za to nejdůležitější hlasování. V srdci teď nosí jediné. Neodpustím nikomu. Pomstu. A je mi úplně jedno, jestli se s ním sejdu jako místopředsedkyně vlády, jako předsedkyně strany lidem, jako poslankyně nebo jako holka z Prahy 1. Prostě to vždycky budu já, Karolína Pík. Ženy jsem v celém životě zjistil, jsou nevyspytatelné. I v tomto případě. Já připouštím, přes 70 leté studium mi nepomohl, nikdy jsem jim nerozuměl.